Mamo! Kuk! Udej ahoj! Zamávej lodi! Mamo! Vyčuráte? Mamo! Co povídáš? Travičky vůbec nebojí na rozdíl od bráchy, viď? Brácha, když byl malinký, když měl jeden rok, tak se bál trávy. Matějáček se nebojí. Matějáček natrhá kytičku. Turista bojkotoval. Tady máme krokodýla. Ne, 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 Matějáčku. A tady další, tam spinka. Tam umřel. Kratník si. Matyášek chce natáčet. Miraně, Matyášku. Kup.
4 kilo. Jdem dál, jasný, jdem dál, a kde zadělali oči. Yeah. Nadměr. No a jako má bouli ta ryba, co? Já si do něčeho tvrdýho narazila. Tam. Matyášku, tady dáme ze prdelka. A odcházíme. Matyášku. Matyáš chce natáčet. Matyáš chce natáčet. David, to není.